Máme za sebou U2 a pecku One, to byl klip na přání tady našich dnešních hostů, kapely Harley. Já nevím, jestli konkrétně to šlo od tebe, Tondo, nebo... To šlo ode mě. Takže tam je nějaký zvláštní vztah třeba k U2, nebo je to jenom jedna z oblíbených? Ne, je to jedna z oblíbených kapel. Jedna z hodně oblíbených kapel. Budeme pokračovat ve fotkách dál. Teď se tady jako dostaneme k retru, k retro fotkám, protože kapela zasahuje prostě do 90. let. Harley jako konkrétně vzniknul v roce 90... Konkrétně 95, v srpnu. My jsme točili první desku v srpnu 95, takže to počítáme nějak od té doby. Jinak v podstatě jako ty písničky vznikaly už někdy 93. rok, takže ono to bylo takový, že tenkrát my jsme tomu říkali Harley 125, ještě s Y. A až když jsme točili tu desku, tak jsme se báli, jako že by s tím mohl být problém s tím Y, takže jsme udělali J, dali jsme 125 pryč a od té doby teda oficiálně od srpna 95 v podstatě funguje jako Harley. Dokážete mi v rychlosti říct, kolik lidí se tam vlastně třeba do dnešní doby jako obtočilo? Tak kdybychom to počkali, já nevím, jestli to budeme počítat. Jako, ne, to tak ale, jako, tak by oko. Hrálo tam by oko, takže dva zpěváci, dohromady raz, dva, tři, čtyři kytaristi, to je šest, to sčítejte to někdo, jo. Oficiálně dva bubeníci, ale neoficiálně čtyři, takže to jsme na deseti. Takže se mělo, co to teda znamená, jo. Ale nejdřív to dopočítáme. A oficiálně tři basáci. Tak by Harley hrál úplně každej. A jeden neoficiální basák, takže to máme další čtyři, takže to jsme na 14 a podle mě jsem zapomněl ještě, jako, že tam že těch kytaristů bylo víc, takže podle mě 15 lidí. 15 lidí dohromady vůbec jako kdy hrálo v Harley, ale říkám, není to toho jako oficiálního jádra bylo míň, protože my jsme občas museli, ten Harley byl vždycky složený z lidí, kteří ještě někde hráli. Takže jsme tak různě třeba využívali naše kamarády, že tam ještě jako, teď jsem si vzpomněl, vlastně ještě jeden bubeník tam byl, takže těch bylo pět. Jako. těch lidí bylo dost, ale těch oficiálních zase není tolik. K těm dalším kapelám se taky dostaneme, protože je přesně pravda, že se tam obtáčí dost lidí takhle mezi některýma partama. Kdo to je? Kdo to je, by se tak jako dalo možná ještě odhadnout, ale co je to třeba za rok? Ale tohle je rok, podle mě, to je těsně po revoluci. Těsně po revoluci byl na Staromáku koncert na té soše Husa. A nebo těsně po revoluci, to bylo to v létě potom, takže to je podle mě třeba rok 90. To znamená, to že to mohlo být s jakou kapelou třeba? To jsem byl s kapelou Brian, to byla taková trashová kapela, co jsme tam koncertovali. A dobrý bylo to, já jsem teď, jak jsem tam byl na tom, jak tam byl ten koncert proti Komoušu, tak jsem právě si přesně říkal, že je dobrý, takže zase tolik let neuteklo od té doby, co se tam hrál ten koncert, že to je super, že tady ty komunisti nejsou a na tom samém místě to po nějakých letech se musí hrát další, aby to nebyly zpátky. Tohle je taky ten pěkná to fotka. Před válkou. To je před válkou. No, je barevná. Tak to je jako první důležitá informace, je to barevný. To vím taky, to je 86. rok, to je maturitní ples můj. A to z toho nepoznat asi. Tak my jdeme čím dál víc dozadu. Tady už nepoznám. Tohle nevím, kolikátý je rok. Ale měl jsem v každém případě hezký obleček. To za rozhodně a možná na tu dobu je super fáro. Já si myslím, počkej, tohle může být, dejme tomu, bych si stipnul třeba 71. A v jakém roce třeba vůbec přišla poprvé kytara do ruky? Jako, o třeba 8 let později? Tyjo, člověče, to ani ne, protože já jsem strašně jako brzo začal chodit se učit hrát na španělku. Pak mě to přestalo, co jsem chodil celkem dlouho, logicky, jako jak jsem přicházel do puberty, tak mě to přestalo bavit, protože mě tam posílali rodiče. Takže pak jsem na tu kytaru dlouho nešáhl a podle mě třeba nějaký, podle mě od takových těch 14-15, jako už to začalo, že jako bych jako fakt začal hrát a v 15 jsem viděl tenkrát Vitacit v Lucerně a byl jsem na tom koncertě a úplně jsem takhle jako a věděl jsem, že chci hrát a už jako všechno šlo stranou ostatní. Začala honba vůbec za nějakou trošku slušnou kytarou, no. Což asi taky nebylo úplně... Jola na Iris. Úplně tak tady jsme si trošku přihoršili s autem, teda možná. Ale možná. To bylo moje první auto, ale pozor. Ale zase asi hlubší význam. No, tak to může být jaký rok tohleto? Tohle to bude takovej 90... Čekaj, to ještě jadna, tak 96. A černobílá, všichám těch poměrů, jako tady 80. No, to protože on byl, protože Tondo je z Prahy a u nás to ještě nebylo tam. To trvalo, prostě než došlo barvy. A to byla třeba první kapela?
Tohle to je kapela, v který já jsem, vlastně to byla moje taková srdcová kapela, to jsem založil na střední škole, tohle to je vlastně úplně původní sestava. A to jsou vlastně, jsme byli spolužáci, ne teda z jedné třídy, a jmenuje, nebo ona hraje furt ta kapela, jmenuje se Mesh, to je vidět na tom trabantu, na té houpně je to napsaný tady. A to je zajímavé, že ta vznikla o tím pádem, jestli teda srpen 95 je Harley, tak tu ta vznikla vlastně oficiálně, jsme měli první jakoby vystoupení v lednu 95, takže my jsme ještě starší o půl roku, kamaráde. To je Hofík, tady, no. To je Mr. Hofman, tohle, no. Tohle Hofík, to podle mě třeba loni. Loni, no. Já myslím, že to je poslední fotka s vlasama. Jako. A to jsem zrovna chtěl říct, že to je jako ektovní devadesátková fotka. To je poslední fotka, než k nám přišel, potom se celkem nějak ho to zhuntovalo, vlasy mu vypadaly, stlousnul trochu. Je tohle natáčení toho, to je natáčení Toníka Vládíka klipu, takže to je nějaký, to je podzim 95. To mě tam, a hlavní role. No, to mě tam tenkrát, podle mě teda hlavní roli hrál ten Úchyl tam, jo, jako to, já si myslím, že pořád jsem teda byl role vedlejší, nebo aspoň podle toho účinku, co on si potom chudák zažíval, ale to bylo taky dobrý, to byl takový jako nápad, že logicky jako to musí být v tom parku a všechno, že takovýhle věci by se tam měly dít. A já jsem tak celkem jako normálně hodně stydlivý člověk a tenkrát jsem prosil toho režiséra, jsem říkal, prosím tě, hlavně, v té Praze je spousta těch parků, kde nechodí lidi jako nic, víš, najde něm něco takového a on pak byla, říká, hele, tak jsem nad tím přemýšlel, nic, Karlák. Jeden z nejhorších dnů mýho života, tohleto. To je nějaký takový třeba podle mě 87 nebo něco, to je první kapela, v který jsem hrál, se jmenoval Café Normál. My si dáme další váš klip, ten klip se jmenuje Katalog, jak je to starý klip, jenom pro informaci, protože to je jeden, dva roky z těch posledních. Dva roky, on už je to docela teď to bude, teď to akorát jsou dva roky, no, teď nebo v létě někdy, v květnu se to točilo, nebo tak nějak. Po prázdninách. Po prázdninách jsme to někdy točili. Tak na to mrknem. Tak jo.